Martine, blíží se nám Factorio, takže určitě trávíš čas Satisfactory 1.0. Hele, já nejsem idiot, mám 4,5 tisíce hodin ve Factorio, ale nepotřebuju strávit další stovky hodin na Satisfactory. Ne, trošku ne. Ne, nejsem. Dnes se podíváme na podivná auta ve hrách, zavzpomínáme na léto v dobrodružné deskovce Ostrov a vydáme se vstříc galaxii v novém DLC ke hře Starfield. Replay právě začíná, hrajte s námi. Zdravíme všechny hráče a hráčky u dalšího dílu Replay. Dneska tady máme téma podivné auta ve hrách a já si říkám, jako ty jsi hrál nějaký hry s podivnými autama? No, mě napadá Carmageddon, to měl docela zvláštní jako věci, Twisted Metal možná. Jo, jako Lego hry asi, tam můžeš mít docela divný. Tam záleží na tvý kreativitě asi, no. Pak samozřejmě do všech můžeš namodovat jako divný auta. To je pravda. No, uvidíme téma. Auto, které vynalezl Carl Benz v roce 1886, doslova změnilo svět a stalo se hlavním dopravním prostředkem, který nám umožnil cestovat. Výsledkem jsou vozidla všech tvarů a velikostí. Některé jsou praktické, jiné výkonné a některé jsou prostě jen divné. Avšak málo kdy narazíte na skutečných silnicích na opravdové bizarnosti. A právě od toho jsou zde videohry, kde se fantazii skutečné meze nekladou. Ve hrách tak vcelku běžně narazíte na opravdu širokou paletu dopravních prostředků, klasickými auty počínaje, až po vyloženě směšné vychytávky, které by v reálném světě prostě nemohly fungovat. Pojďme se tedy podívat na pár těch opravdu nejprapodivnějších. Kirby and the Forgotten Land vyvolal ve světě Nintendo rozruch tím, že Kirbyho schopnost kopírování povýšil na další úroveň. Nejenže mohl Kirby nasát nepřátelé do tlamy a absorbovat jejich sílu, ale také mohl vdechovat běžné každodenní předměty a používat je. Mezi ně patřila žárovka, dopravní kužel a samozřejmě ojeté auto. A bylo to úžasné. Důvod, proč zmiňujeme právě Kirbyho, je ten, že lze tvrdit, že ve skutečnosti neřídíte obyčejné auto, ale ovládáte Kirbyho na kolečkách. Ale tuto debatu stranou. Vypadá to šíleně a je to tuná legrace a o to jde především. A co takhle něco příjemnějšího a pohodlnějšího? Ideálně, kdybyste se mohli pořádně rozvalit. Wreckfest vám nabízí Sofacar. Jak už asi tušíte, Sofacar je vyrobeno z pohovky. Samozřejmě dá se předpokládat, že jsou v něm také kola a motor, ale to není na tomto autě to nejdůležitější. Wreckfest je závodní hra, která obsahuje spoustu prvků Distraction Derby a právě v tom Sofacar září. Nemáte sice kolem sebe čelní sklo ani kovový rám, který by vás chránil, ale máte tyto měkké polštáře, na které můžete spadnout. Slogan hry Gran Turismo zní skutečný simulátor jízdy. Ve hře Gran Turismo 6 šli ještě dál a do svého repertoáru přidali jízdu ve vesmírném vozítku. Zatímco hra se vždy odehrává na zemi, na skutečných závodních tratích se skutečnými vozy, někdy včetně koncepčních vozů, GT 6 přidalo misi Lunar Rowing, kde se hráči posadili za volant Lunar Rowing Vehicle. Jedná se o repliku skutečného lunárního vozítka, které jezdilo na měsíci během mise Apollo 15 v roce 1971. Vozidla jsou v sérii Saints Row častým jevem a mnohá z nich jsou rozhodně absurdní. Jarní z DLC Genki Bowl pro třetí hru je však bláznivý i na poměry série Saints Row. Vozidlo je totiž jednoduše jedna obří koule příze. Kutálí se po zemi a ničí každého člověka nebo auto, které se mu postaví do cesty. Má tedy sílu tanku bez děla. Twisted Metal je velice pravděpodobně tou nejdrsnější herní sérií založenou na autech. Vezměte partu řidičů s vražednými úmysly, posaďte je do strojů smrti a pusťte je na sebe. A i když je spousta těchto vozidel naprosto směšných, tím nejnepraktičtějším je bezesporu Axel. U tohoto vozidla prostě dostanete řidiče, který má k sobě připevněné dvě obří pneumatiky. Nic víc, nic míň. Ještě směšnější je to ve hře Twisted Metal Black, kde se Axlovy nohy za trest sami táhly po asfaltu.
Možná s tímto kouskem jdeme už malinko za čáru, ale bezesporu se jedná o nejtemnější položku našeho seznamu, jejíž absurditu rozhodně nelze popřít. A na jaké podivné vozidlo jste narazili ve hrách vy? A co jsme zapomněli zmínit? Dejte nám vědět do komentářů. Michale, já poznám, co tady vidím. Tohle to je Hexový ostrov. Co to je, prosím tě, za deskovku a proč je to na Hexech? To je ostrov. Okay. Je to desková hra Ostrov. Dnes v podstatě už taková klasika, protože třeba jako pro nás jsou stěžení pro náš trh dostihy a sázky. Tak třeba v Americe Survive the Island. To je Monopoly. Ne, Survive the, možná i ty Monopoly, ale Survive the Island, ale v Čechách Ostrov, vlastně jako lokalizovaná verze, už od 80. let funguje jako taková klasická rodinná hra. U nás už taky vychází pár let, ale před 14 dněma zrovna vyšla nová edice. Je tam několik změn pravidlových, ale budeme k tomu přistupovat, jakože vlastně nevíte vůbec, o co jde. Ostrof je... Což nevíme, takže super. Ostrof je hra extrémně škodící, ale v tom vlastně spočítá tady jako zábavnost. Ten začátek, který já už jsem tady připravil nějaký setup, ale už začátek je taková hra ve hře, protože vy máte vlastně svoje panáčky a každý ten panáček na tom ostrově už získal nějaký poklady. A vy na začátku hry si vlastně můžete podívat, co ten panáček nese za poklady, v jaké vlastně hodnotě, a pak si je postupně umisťujeme na ten ostrov. To já už jsem to nějakým způsobem udělal, aby jsme se nezdržovali, pak se tam ještě dají nějaký vody. A následně se během té hry budeme snažit z toho ostrova uniknout vlastně co nejvíce poklady. Ty unikové zóny jsou 4, je úplně jedno, na kterou běžíš, prostě snažíš se hlavně se zachránit. Kromě nás, nebo na respektive našich panáčků, jsou tady na začátku hry mořští hadi, pak tady máme žraloky a máme tady kaiju. Ale to už se pomalinku přesuneme k tomu, jak se ty kaiju jsou mimochodem novinka vlastně v té nové verzi toho ostrova. Předtím tam byly velryby, ale ty kaiju jsou mnohem zábavnější na hraní. Ta hra se hraje tak, že máš vždycky 3 pohyby. A ten pohyb může samozřejmě buď být po ostrově, to znamená, můžeš se pohnout o 1, 2, třeba 3 hexy klidně, nebo můžeš naskočit na loď, nebo můžeš na vora respektive, nebo můžeš pohnout tím vorem. Prostě máš kombinaci 3 pohybů. Akorát když máš nějaký panáčka ve vodě, tak ten může plavat pouze o jedno políčko. Pak musíš vlastně ty další pohyby udělat někde jinde. Ještě co se týče toho voru, když tam máš svýho panáčka, můžeš hejbat s vorem, pokud tam má ještě někdo jiný panáčka a je to vyrovnaný, tak můžete s tím vorem hejbat oba. Kdybys tam měl takhle zase jako převahu, tak zase můžeš ten vor řídit jenom ty. Jo, a to je vlastně takový jako základní koncept. Takže máš 3 pohyby, potom potopíš nějaký kus ostrova. A tady začíná ta sranda. První se potápí pláže, potom džungle a potom ty skály. A někde pod těma skálama jsou 3 sopky. Jakmile vybuchnou 3 sopky, hra končí. Co si zachránil, to si zachránil. Zároveň na spodku každého toho dílku je nějaký symbol, to je taková přehledová karta. Jsou tam červeně orámovaný symboly a ty určují, že se něco okamžitě nasazuje do hry. Třeba žralok, jo, nebo ten kaiju. A pak jsou zeleně orámovaný symboly a to jsou vlastně kartičky, které si můžeš nechat a použít dál v průběhu hry. Jo, je tam třeba bonusový pohyb vorem, je tam delfín, který může potáhnout až o 2 políčka tvýho plavce a jsou tam další prvky. Tak, a vlastně potom, co potopíš ten dílek, což samozřejmě nejlepší je topit dílek, na kterým někdo stojí, protože ideálně, když spadne do vody a hned se tam spavne žralok, že jo, to je jako úplně super. Tak si potom ještě hodíš tady kostkou těch monster a podle toho, co padne, tak se pohybují zase buď žraloci, nebo kaiju, nebo ty morští hadi, pokud jsou nasazený. Hele, já jsem žlutej, ty seš oranžovej, ty seš fialovej, tak to zkusíme, jo. Já tady mám, hele, 3 pohyby, takže já udělám takhle 1, 2, 3 pohyby, potopím dílek, tady vidím oranžový hráči. Mám tady dílek, který si můžu schovat. Ty si nicméně... Spadnu. To jsem nepejkoval, ty si samozřejmě spadnu do body. A teď hodíme kostkou. Žraloci ještě ve hře nejsou, takže se zatím nic neděje. Tak ty to můžeš dokonat samozřejmě. Jo, to je potápíš už skály. Potápím skály, no jo, to asi to tady jako... Co tam je hezkýho? Je sopka. Sopka, no, tak to tamhle se odstraňuje, sopka zůstává na hracím plánu. Jak jsou 3 sopky, tak je vlastně konec. To chceš? Konec hry. Tam nechci už tebe to topit. A druhá sopka a 3. sopka už je konec hry, jo, takže... A ještě hodím kostkou, což samozřejmě asi jestli říká příšera, no, tak já si takhle odstraním. Tak, ty si naskoč, ty se zachraň tamhle na ostrov. No, jestli já skočím teda na to, já skočím s mýma na ostrov.
Takže moji všichni jsou jsi to. Jsi zachránil všechny? Ne, jako hodně jsem vyzachránil. O to díla, otočím dílek, jasně. Oh, a sobka, prásk. To je konec. Takže už ani takže, takže teď si spočítáme zachráněné panáčky. Takže 26, 11, 11, 10. To jsem zachránil fakt šikovný ten. Takže dobře, takže mě to baví, no. Hele, skvělá hra, moc se mi líbí, děkuji, že Michal. Samozřejmě cílem samozřejmě toho, když tě někdo učí nějakou hru, tak aby tě nechal vyhrát, že jo? A jo, takhle, jasně. Ale to dobrý, to je to připravený. Fluff vyrazil do ulic, aby se ptal lidí na to, co znamenají různý herní zkratky. A já si říkám, no jako ono není tak těžký i prostě běžnýho tady našeho krásného člověka ve studiu napálit nějakou jako drsnou zkratku. Znáš nějaký? No, tak třeba skibidy. Skibidy není zkratka, to je prostě jenom slovo, který se krásně říká. For, to je for real. Určitě no. A LR? All right, ne? Jo, ok, dobře, ale... Tady seš LR. A tak víš, jak používáš se třeba slovo jako Ohio? Ohio, to je stát? No to je sice stát, ale jako je to braný jako špatný, takže řeknu jako Ohio Ris. Ohio Ris? Ris, to je charisma, takže jako Ohio Ris znamená, že máš... Mimo škálu, že jsi jako hodně špatný. Detroit taky, ale... Taky, ano, ale co třeba jako Sigma, to jo? Sigma, to je písmeno. No samozřejmě, to je řecké písmeno. Byli, že jsi alfa, že jo, jsi beta. Já nejsem a já jsem teda samozřejmě dobře, Sigma, hele. No, Sigma, to jsou, no to jsou ty, jako to mají být ty lidi, co samozřejmě jako jsou mimo tu hierarchii a jsou super cool, takže oni jsou super drsný jako alfy. Jako alfy, ale jsi prostě... Jo, ale nezajímá tě, že jsi alfa. Jo, jasně. A pak jsi takový jako drsný, kvůli jo, dobře. Prostě debil. Víte, co to znamená, když hra má lagy? Hra má ladí? Nevím. Nějaká hromada lidí? Lagy, že má hra lagy, to nevím. To znamená, že se seká, že jde špatně. Jo, ten automat, jo. Že se seká, že máte nestabilní třeba připojení a prostě se seká ta hra. Co znamená, když je něco OP nebo OP? OP? No, to nevím, něco z hry, nějaký něco herního, nevím. Že to je overpower, že to je jako moc dobrý na to. OP, taky nevím. Tak si vymyslete, co může znamenat zkrátka OP. Operátor. Proč ne? Co znamená, když je hra zabugovaná nebo zabugovaná? Zablokovaná nebo něco nejde, prostě nějaký internet nejde, nebo zasekaná, že není do, že není celá jako prostě. Že třeba můžeš projít zdí a prostě takhle. Prostě je dodrbaná, jsou tam bogyná snačka. Zabugovaná? Jo. Rozbité, nebo já nevím. Výborně. No to do hlavy, to znám. To nikdo střelne do hlavy. To už znám. Jdeme na to. Co se stane, když dá někdo headshot? Konec, že já nevím, konec zlý, nebo já nevím. A... Že někoho střelíš do hlavy prostě. Co to je NPC? Ne, to ne, to neznám. Non-player charakter, že to je prostě ovládaný počítačem a ne, že to není člověk prostě. NPC, ani je dusík, ne? P je fosfor? Nevím, Cčko, nevím. Třeba chlor. Chlor, jo, má chlor. NPC znamená, že je to nehratelná postava. Nehratelná, jo, takhle. A poslední, ta nejzáludnější, co nebo kdo je kemper? Jak to vysvětlit, prostě, že někdo třeba stojí dlouho na jednom místě a třeba odstřeluje od tamtať a že se od toho místa nehne. On nějaký střelec, nějaký zapasník, ne? V hry. Možná to ne. Kemper? Kemper. To nevím. Co znamená kempovat? Jo, kempovat, prostě na dovolenou kempovat, no, prostě kemp, no. Přesně tak, je to někdo, kdo je schovaný a čeká v kempu. Ahojte kamoši, vítáme vás u Boomer hraje dneska speciálně s Michalem a s Berčou, protože Michal se sem začal bát chodit sám a potřebuje doprovod. Dneska to máte opravdu s Boomerem, který se bojí sám, takže potřeboval jsem takhle přijít. Beruš, jak to bylo vzít sem tatínka, aby si s námi šel zahrát? Co to bylo? Ale jako já jsem chtěl být s ní prostě i s tebou, jo? Ale jako hodně s ní, jo, že to je moje dcera, takže se jako budeme, že se uvidíme tady takhle. Ale protože ty vole, máš, jak, že jsi jako velmi, chtěl jsem říct, že nejsi jako úplně vychrtlej. Tak ty na ní nevidíš přeze mě. Na ní, no. Jak se ti zaskne, řekni a jsme tady sedíme tady jak v řídícím centru no, letu, ale dneska se podíváme na hru. Ano.
která je z Japonska. Ano. A jmenuje se Katamari Damacy. Tato hra, co kdyby my jsme to nechali tatínkovi, co kdyby jsme to nechali Michalovi, ať se jako na to s tím jako zžije. Tady máš hru a je to japonská hra. Já si myslím, že už ta znělka jako dokáže navnadit tu správnou atmosféru. Je skoro škoda, že tady neslyšíme moc zvuk, protože už jenom ten zvuk té hry. No škoda, že jsi ulhanej, protože jinak bys řekl, že ho neslyšíme vůbec. Pandičky. A já mám něco dělat teďka? Ne, užívat si animace, no, jak tam tančí pandíny před houbama a lítá tam pán ve tvaru vesmíru. Mm-hmm. A musím to držet u toho? Ne, nemusíš, jestli si připadáš nekomfortně s tím a držením. Takže tahle ta hra je o tom, že si užíváš tady to... Já jsem tuto tu hru hrál a vůbec nevím, o čem je. Já se ti jako přiznám, že jako třeba na to spolu přijdeme. Počkej, a takže to má nějaký třeba i příběh, nebo... Má to nějaký příběh, ale fakt jakože nevím, jaký. Jo, tak dobrý. Jakože zkusme na to jako... Když jsi mohl prodávat pojištění třeba po domácnostech. zkusit super bych to mohl. Super pojištění, nevím na co. Kolik teďka nás to učí? No tak to se nedivím, že nevíš, o čem to bylo. Ale ty japonské hry jsou takhle ukecaný všechny. To my jsme se shodli oba teda, že tohle oba jako v těch hrách je to taky. Je pravda, že pak často k nám jako nevím, co jde, ale... To záleží na hře. My si to sami zkoušíme. Jak je příběhová, nebo tak to mě to baví jako. A tohle, abych se zapamatoval, který tlačítko dělá tohle. Tady máš to máš jako vyzkoušet. Ale to je úplně jedno. To je proto, že to máš jako, že se to řídí jako tank, že dopředu, že máš ovládat těma dvouma páčkama a dopředu dáš obě dvě dopředu. No vidíš, když dáš obě dopředu, tak on jde dopředu. Když dáš jednu dopředu, druhou dozadu, tak zatáčí. Já jsem s tebou o jednou přece toho jezdil po Marzu a tahli jsme nějakou bedínku s banánama. To nebyla to krásná vzpomínka. Já ti vysvětlím, o co tady jde, jestli chceš. No. Ty máš kuličku a na tu kuličku dáváš menší věci, než je ta kulička, na to se nalepí. A ty musíš tu kuličku tím zvětšit. Je to japonská hra. Ta kultura je jiná. Já na tu kuličku, co mám tady, tuhle, jo? No. To jsou předměty. No a ty předměty na to nalepíš. Vidíš to? A už je tam máš. A ty na to lepíš čím dál větší předměty, až ta kulička se zvětšuje, že budeš na to lepit nejdřív tady třípínáčky, pak tady kostičky, pak pomeranč, pak budeš na to třeba střevíce, pak třeba motýla, no, až pak třeba briošku. Jako hele, já musím říct, že to je opravdu, opravdu zvláštní hra, ale umím si představit, že tady ty hry hraju normálně, protože já třeba doma sekám zahradu. Tohle je přesně ten typ té hry. No, že normálně jako já si sednu a sekám trávník. Ty takhle myslel u nás doma, ne, že sekáš zahradu. Ne, to, tak to snad víme, že ne. Ale že já jsou tady tomu, ty hry no. Jako sekačka třeba, nebo že dokonce jsem myla i barák já nějaký, taky, to jsem se nějakou vapkou. No. Jo, ale doma to člověk nedělá tím, ale ne. Jo. Jo? Takže celkem chápu, že tohle může být uklidňující. Jo, a uklidňující. No nebo ne? Já nevím. Teďka máš 5 cm 9 mm. Je, co to, jako? No ta kulička. No. A ty zvětšuješ a můžeš, tam je ten vtip v tom je, že ty na to můžeš nalepovat jenom menší věci, než chceš ta kulička. To jsi říkal, ale o tom je ta hra? Jo, představ si to. Mm. Mě baví ten vpravo dole. Ten i z toho. Já mám jako já mám nápad, co kdybychom to dali Berenice a ona ti to zkusí jako prodat, jako zkus to. Jak prodat? No jakože, najde tam tu zábavnost. Hele, a ono, když narazíš do něčeho, neodletí mi z toho tak něco? Tak se to trošičku může zmenšit. Jo, to jsem že si to jako, že můžeš tady tak dělat. Hele, a počkejte, a proč já to... furt běhám v tom jednom, jako, jak se otočím. Jak víš, tank. Že to furt běhá, a jo. Teda ono, zase když někomu říkáš, jak tank, tak ne každý umí ovládat tank. Mě teďka tak napadlo, no, že to jako... No. Je, no teď mě někdo úplně... A ty chtěla být tankistka? Mě to vždycky jako já musím říct, že jsem, ježiš, hele, co se to stalo? Zvětšila jsi, dokázala to, že jsi dala 10 cm, to byl první. Ty jo, tak vidíš, to stačilo to mít jenom chvilinku. Zvládla to. Tohle pořád není o tom, jako, že se snažíme prodat ty hry. Jsme rád. Starfield Shattered Space, DLCčko na mocný Starfield, který byl velice, velice populární, v některých věcech kontroverzní. A pro mě teďka taková kontroverzní myšlenka, protože já si chci zahrát to DLCčko, ale já jsem rozehrál prostě ten New Game Plus a jako jsem asi 20 hodin jako v tom New Game Plus a teďka si říkám, když chci hrát to DLCčko, jestli si nemám raději loadnout ten starý save, nebo ale jako... Ale já si myslím, že asi ne, on tě to tam zase jako... Vybavne určitě, přijeď sem a budou tam jako nový úkoly. Já si myslím, že jako tak máš gír, máš loď, máš všechno. Po 20 hodinách bys jako měl mít. Mm-hmm. Ale je to těžký tyhle ty rozhodnutí, jo, vždycky. Nejsou. Máš nějaké rozhodnutí ve Skyrimu, to není těžké. Napíšu to, dobře. Čup.
Poslední dobou je takovým nepsaným pravidlem, že každou novinku od velkého studia strhnou hráči v rámci hodnocení až na kost. A ruku na srdce, mnohdy oprávněně. Jak tedy obstojí nové DLC do Starfieldu s názvem Shattered Space? Na to se teď podíváme. Už je to nějaká chvíle, co Shattered Space vyšel, a stejně jako u jiných počinů od Bethesdy, ani zde hráči hru nešetřili. Šli jsme tedy do toho s mírnými obavami. Na doporučený level 35 jsme se samozřejmě vykašlali, protože nám nějaká 46 upravený voják přece nemůže ublížit. Tak pozor, může. Ale zpátky na začátek. DLC navazuje na dokončení části hlavní linky zachycením nouzového vysílání stanice The Oracle, kde nastala pravá pohroma. Díky vypnutému gravitačnímu poli se všude vznáší harampádí, kolem jsou pozůstatky posádky a v počítačích nacházíte tajemná hlášení o nehodě při experimentu. Také tu poprvé narazíte na neprostupnou zářivou modrou hmotu, anomálii, a seznamujete se s novým typem nepřátel, kterým se říká fantomové vortexu. A tady už se hodí správný level. Po vyřešení problému na Oracle se dostáváte na domovskou planetu posádky a odsud je to už čistá Bethesďárna. Rozhovory, obchodníci, politika a questy, ale nejprve se samozřejmě musíte stát vyvoleným. Zabere to jenom pár minut, odkývání několika domněnek a pak vyplněním pár formalitek u vrchní rady. Bum, a je to zelená karta. Odtud se už můžete volně pohybovat po nové mapě, místě zvaném Dazra. A rozhodně se pořádně pokochejte, stojí to za to. Architektura i celková atmosféra místa nebo i organické pojetí nových příšer to milovníky sci-fi musí zaujmout. Město není příliš velké, ale zabloudit se v něm dá snadno. Zdejší obyvatelé jsou spíše nedůvěřiví, ale mají takový ten vše má svůj důvod přesah. A podle toho se k hráči také ve velké míře chovají. Hlavní úkolová linka probíhá ve stylu slepičky a kohoutka, kdy pro společný vyšší cíl přebíháte mezi třemi frakcemi, které si nejprve musíte naklonit. Najdete tu ale zábavné vedlejší questy a překvapivě vtipné reakce některých NPC. Zvlášť pokud hrajete za přidrzlého, sarkastického jedince, což si dovolíme doporučit. A také různé jeskyně a místa zájmu, které se vyplatí navštívit. Během hraní DLC se samozřejmě můžete volně pohybovat a utéct zpátky do civilizace. Tedy pokud máte prozkoumanou cestu. My ji neměli, takže jsme měli smůlu. Příjemnou novinkou je bugina ze srpnového updateu, pomocí které by mělo prozkoumávání povrchu být zábavnější. Jen to hrozné ovládání, které vás mnohdy donutí jít stejně po svých, což není nutně na škodu. Zdejší okolí vypadá velmi dobře a v nejhorším buginu můžete využít jako bod rychlého cestování. Navíc mimo brány města narazíte na plno pokladů jako nové zbraně, armory, suroviny a materiály pro crafting. A to jsme ještě neotevřeli nabídku modifikace zbraní. Tu využijete proti novým nepřátelům, kteří jsou zákeřnější a kreativnější. Vývojáři zapracovali nejen na optimalizaci, ale také na uživatelském rozhraní. Mapa je tak o něco přehlednější, body rychlého cestování lépe rozeznatelné a také máte přístup do lodního skladu v podstatě kdykoliv. A to je za nás pořádný palec nahoru. Asi by se slušilo teď vytáhnout nějaké zápory, jenže ono jich ve hře moc není. Starfield je pořád Starfield a tak se takovéto věci zkrátka stávají. Příběh v DLC má příjemnou délku 6 až 8 hodin podle stylu hraní a tajemství kolem citadely a experimentu je rozhodně zajímavé. Esteticky to na Dazře a okolí vypadá nádherně. Kdyby jen takhle vypadaly i ostatní planety... Co vadit rozhodně může, jsou občas nejasně zadané úkoly, kdy nevíte, co nebo koho vlastně hledáte a případně kudy se k té dané věci dostat. A tady platí, když nevíte, do všeho střílejte. A ono to nijak dopadne. Až na pár chybek, který jinak hra šlape dobře. Snad tento DLC by mohlo být klidně o chlup levnější, ale za nás tedy pozitivní hodnocení. Takhle nějak si umíme představit vzdálené světy v naší nebo jiné galaxii.
Dnes jsme pro vás sehnali opět skvělou cenu do soutěže. Herní bezdrátová sluchátka SteelSeries Arctis Nova 5. Ta jsou určená hráčům, kteří to myslí opravdu vážně a nechtějí dělat kompromisy mezi kvalitou zvuku, komfortem a výdrží baterie, která je až neuvěřitelných 60 hodin. A dnešní otázka je, kdo stojí za DLC ke hře Starfield? Pokud chcete vyhrát, pošlete SMS na číslo 906 06 13 ve tvaru RE mezera A, pokud si myslíte, že Bethesda, a pokud Ubisoft, pošlete RE mezera B. Každá správná odpověď získá kupon na 150 korun u známého internetového obchodu alza.cz. Posláním SMS také podpoříte autory tohoto pořadu. Přátelé, máme tady závěr dílu a to nevadí. Příště tady, vlastně my tady nebudeme. Příště bude nějaký fotbal nebo co. No jasně, my hrajeme Factorio, že jo, takže jako... Sorry, jako my tady, jako teďka pár týdnů asi nebude. Měsíců možná. No, mějte se krásně a hrajte s námi. Factorio.